Nejsilnější zastoupení v současném národním týmu má extraligový klub HC Škoda Plzeň. Při cestě do nejlepších soutěží světa jim prošli hráči jako Jan Kovář, Dominik Kubalík, Michal Moravčík, David Sklenička nebo Andrej Šustr. Na pozicích trenérů pak plzeňskou kliku zastupují asistenti Martin Straka, který je i majitelem plzeňského klubu, a Jaroslav Špaček. HC Škoda Plzeň už delší dobu staví na dobré práci s mládeží a těží z toho pak i národní tým. Klubová filozofie to pochopitelně je, to nejsme úplně z těch nejbohatších klubů a nemáme ty možnosti, aby jsme ty kluky kupovali, takže se snažíme si vychovávat svoje a já si myslím, že se nám to celkem jakoby vede, ale ty kluci si to musí zasloužit. Pochopitelně tam nechceme mít z toho dětskou školku, ale ty kluci si to musí zasloužit a myslím, že ty, co jsou tam, tak si to zaslouží. Já si myslím, že těch 9 let, co jsem zpátky, tak jsme se tímhle směrem vydali. Vždycky jsme drželi jen 3 liny starších hráčů a potom většinou tu jednu lineu těch mladých. Samozřejmě, když vidím, kolik hráčů teď třeba bylo v nároďáku z Plzně, tak už úplně nejsou to ty nejmladší, který bylo kolem 20 let, ale už jim jen 23-24 a už by se měli začít stávat těma tahounama toho mužstva v Plzni a myslím, že pro tu naši filozofii je to hrozně důležitý. V Plzni vypustí na extraligový let každoročně několik odchovanců. Postupně si je tam dokáží do A týmu pevně zapracovat. V posouvání mladíků do elitní seniorské soutěže v Česku jsou nejlepší. S talenty to prostě umí. Kdo má na tom největší zásluhu? Tak já bych asi nechtěl nikoho úplně jmenovat. Těch kluků je tam spoustu a nechtěl bych na nikoho zapomenout, ale celkově mládež funguje. Ty kluci, co to dělají, tak tomu dávají všechno a já si myslím, že ten výsledek je potom vidět v tom Ačku, že tam ty kluky máme. Tak tady bylo zrovna dobrý srovnání, že Láďa Čiha, který přišel vlastně ze Sparty před těma 10 lety, tak byl jeden z těch, co měl mladší dorost, starší dorost ještě co byl a vlastně pracoval tady s těma klukama, který potom se vytáhnul do Ačka. Ale samozřejmě je to o tom konceptu, který jsme nastavili, že i trenéři Ačka spolupracují s trenérama v akademii nebo v mládeži a vlastně ten vývoj jde jedním směrem, všichni chtějí hrát stejný hokej už od dorostu, takže to napojení a potom ten přechod je pro ty hráče jednodušší. Z Plzně odešel do velkého hokeje i Jan Kovář, současný kapitán národního týmu, aktuální vítěz švýcarské ligy. V čem je jeho výjimečnost? Výjimečné je v tom, že je to vítěz. Je to kluk, když jde do zápasu, tak tam chce nechat úplně všechno a chce odejít z toho utkání jakoby vítěz a jak jsem naznačil, ten kluk umí všechno, má neskutečný srdíčko a na tom ledě je to potom znát. Je to tahoun v šatně, na ledě i mimo led, takže já si myslím, že to mluví za všechno. Tak má neskutečný přehled, co se děje na ledě, třeba možná není tak rychle, jako býval dřív, ale prostě ví o tom, těch dalších 4 spoluhráčů dokáže maximálně využít a je to prostě hráč geniální, který svou přihrávkou dokáže uvolnit hráče nebo se nabídnout a prostě je to hráč, který rozhoduje zápasy, i když třeba tolik gólů nedává, ale prostě tou svou pílí a tady tím umem dokáže prostě předčit všechny ostatní kolem. Jako hokejista jsem ho zažil úplně mladoučkýho kluka, a kdy úplně nevěděl, co má jakoby dělat a maličko v tom ze začátku plaval, tak jsme mu ukázali tu cestu s Tomášem Vlasákem a s těma mazákama, co v Plzni byli a zaplať pánbu to pochopil, jakou cestou se má vydat a to se mu za tu dobu hodně, hodně splatilo a teď se na to moc těším, na tu šanci, co budu mít a tady s ním nějakou chviličku dělat. Dalším do plzeňské party, který si splnil velké sny a dostal se až do nejlepší soutěže světa NHL, je Andrej Šustr, bývalý obránce Tampa Bay, dnes klubu Kunlun Red Star. Tak u nás to nemělo úplně jednoduchý, asi od začátku, potom se samozřejmě vydal tou cestou do Ameriky, do juniorky a vlastně na univerzitu a zase to byla trošku jiná cesta, než třeba my jako chceme u těch hráčů mít u nás. A je to trošku složitější, ale samozřejmě vidět na tom, že jsou svým pílí a přes univerzitu
a se dostal do NHL a hrál vlastně ve špičkovém klubu v Tampě. A samozřejmě teď je mezi těma z nejlepších obránců, řeknu tady u nás, a cestuje po Evropě, takže určitě nějaká ta výchova tam byla, ale jak říkám, spíše to o to jeho píli, kam se chce dostat a co dokázat. Andrej Šustr kromě toho, že se prosadil v NHL, dokázal během hokejové kariéry vystudovat i vysokou školu. Možná i díky tomu, že v plzeňské mládeži trenéři pozorně sledují i školní výsledky. Máme, já nevím, pět škol, s kterými spolupracujeme a lpíme na tom, aby prostě nehráli hráči jenom hokej, ale prostě aby měli dobrý výsledky ve škole, a jakmile neprospívají, tak prostě nemůžou mít ty výhody akademie, a což je pro nás strašně důležitý. A co když to vemu k Andymu, tak to odhodlání samozřejmě třeba nebyl přesvědčený o tom, že ten hokej bude hrát jednou profesionálně, si s tím vydělávat. Viděl to trošku jinak a posunul se v té době tak, že prostě šel, studoval a hrál u toho možná hokej jako koníček, ale samozřejmě potom s tím studiem, jak se posouval dál, tak to dotáhl tam možná. A na své cestě do NHL musel pořádně zabrat i Dominik Kubalík. Vždycky uměl dávat góly, ale bez tvrdé dřiny by se z něj útočník Chicaga nikdy nestal. Ten talent sobě vždycky měl. Talent v tom, že uměl dávat góly, dávali v mládeži, dávali vždycky, ale měl tam taky takový chvilkový období a já si myslím, že to má každý hokejista takový, že úplně nevěděl, nechtěl úplně jakoby makat týmově, spíš jakoby sám na sebe, spíš jenom do útoku, dozadu se mu úplně moc nechtělo, tomu úplně nevonilo, ale pak to všechno pochopil po nějakých debatách a stal se z něj úplně skvělý hokejista. Jsem šťastný a si to ten kluk zaslouží. Vlastně on odešel v 17 nebo v 18 do Kanady, po sezóně nebo po dvou šel zpátky a nebyl to úplně on a byl to mladý kluk a pak jsme ho nějakou dobu měli v Plzni a jak jsem už tady naznačil, je to skvělý kluk, skvěle vychovaný a bylo jenom o tom, aby si to uvědomil v té hlavě, co vlastně chce, a já jsem šťastný, že si to uvědomil a jenom díky jemu dokázal to, co dneska dokázal, a taky už je to fantastický hokejista, co umí úplně všechno.